sportujete? Ano. Co vás baví? Tajský box. A co ještě? Vlastně cokoliv. Já sportuju rád, sportuju leta, akorát mi to trošku narušuje moje práce. Když třeba teď točíme seriál, tak je to vždycky tak na čtvrt roku, takže z toho úplně vypadnu a začínám vlastně celý život furt znova. Takže furt mám strašný zápřah. Co kolo nebo spinning? Spinning jsem ještě neskusil, na kolo není čas, takže maximálně tak třeba nějaký běhací pásy nebo švihadlo a tak. Co tady budete využívat? Ještě nevím, ale určitě si vyzkouším všechny tyhle ty novinky, protože to je něco novýho a to tělo aspoň bude trošku šokovaný. A těším se na ty wellnessy a tyhle ty jako páry, sauny, to je nejgeniálnější, tam budu relaxovat hlavně. Cvičíte a radši někde ve fitness anebo v přírodě? Já jsem začala cvičit, se přiznám, až před půl rokem, po strašně dlouhé době, a cvičím teda pod vedením Čárky Konvičkový, která je úplně fantastická a vlastně mi zachránila bolesti zad. A začala jsem právě cvičit, abych se začala líp cítit a odešly bolesti, ale abych, ono to totiž opravdu navazuje ty dobrý endorfíny. Takže teď momentálně cvičím ve fitness a jsem ráda, když se mi to podaří teda aspoň jakoby dvakrát týdně. A nejsem úplně jako na tom tak dobře časově zatím, ale cvičím, no. Začala jsem cvičit, je to dobrý. Můžete si vybrat, co vás nejvíc baví, čemu dáváte přednost? Jako kdybych si mohla vybrat, tak úplně nejradši bych tančila. Chodila na nějaký taneční tréninky, nějakýho street dance, nějaký prostě volný, svobodného pohybu s nějakým tréninkem, ale to teda nezvládám vůbec, ale musím říct, mě to totiž teď vyhovuje, to, co s tou Šárkou Konvičkou děláme, protože vidím nějaký výsledky a je to dobrý, no. Co budete jako nová členka Homes Place využívat tady? No, tak na wellness se těším úplně nejvíc. Ne, to je výborný, že se to dá propojit s tou saunou a tak dále, ale já zkusím ten power plate. Mě to zajímá, jak to, jestli to opravdu za těch 30 minut udělá tu službu, jak se hlásá, že stačí 30 minut a ne hodina a že to posiluje ty svaly.